den, vítáme vás v Rudné u Prahy, v domě s krásnou zahradou a s bazénem přímo na terase. Pojďte se s námi podívat na ničím nerušenou prohlídku tohoto příjemného domu. Jak se ti to líbí? Podle mě úžasná klidná čtvrť, kde je postaveno, je tu spousta zeleně. Dopravně je to ideální, je to 10 minut autobusem nebo autem na Zličín, 25 minut vlakem na Smíchov. A co ty? Mně se tu líbí propojení domu se zahradou, intimita zahrady, hned v ulici je škola, je tu plná občanská vybavenost a i kdyby to nestačilo, tak je to kousek na Zličín. Pokud vás videoprohlídka domu zaujala, rádi vás zde přivítáme osobně. Do té doby se mějte hezky.